případu. Vzhledem k tomu, že bývá již tradici každý rok, že na konci se pořádají takzvané, cituji, táborové svatby. A v současné chvíli se do úřadu šerifa přihlásilo 12 párů zájemců o oddání zde na naší osadě. Jednotlivé páry, které přijdou, které budou zvány, pokleknou tady k na kobereček a na tácek šerifovi předají prstýnky, aby si poté, pokud mají, aby si poté mohli prsteny na důkaz svého sňatku předat a provedou první novomanželské osadové políbení. Pojď to točíte. Na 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 na. Vidím, že nastávající pár dělá asi v kovošrotu. Když se dívám na prstinky. Máme i světka, výborně. Kdo je slečná a kdo je obě se slečný? Jo. Jo? No, my jsme takový. Takže, než zde přítomnou Fifi a Pipi pravopatně oddám, táží se zde přítomných. Má někdo námitky proti tomu, aby byli oddáni? Jo, Fifi miluje Matiska. Jo. Námitka se zamítá. Další. Nebyla žádná jiná. Výborně. Pane udávající. Takže vážená slečno Fifi, berete si zde přítomnou Pipi dobrovolně a z lásky za svou pravoplatnou manželku? Jo. Ano, slečno. Ano. Vážená Pipi, berete si zde přítomnou Fifi dobrovolně za svou pravoplatnou manželku? Ano, se říká, že? Na důkaz svého ano si předejte navzájem prsteny. A proveďte po předání prstenů své první novomanželské políbení. Potlesk pro nový pár.